Faudaregion. Kombau Rosengay. Dobrý sobotní večer. Česká televize vysílá přímý přenos z finále 54. ročníku písňové soutěže Eurosong 2009. Z moskevské olympijské arény zdraví Jan Rejže, který vás bude pořadem provázet. Ostrý start zařizuje známý soubor Cirque du Soleil. Příjemnou zábavu. Ebelent you, megaudelen blies and los sun mago see. Chisum, baugen may.
change my direction.